Ahoj, já vás zdravím a vítám u nového videa. O tohle video mi píšete od té doby, co tenhle ten trend se objevil. Bombardujete mě denně ve zprávách. Jestli to nechci natočit, jestli to nechci zkusit, tak jsem to pro vás vyzkoušela, natočila a dneska se spolu na to koukneme. Já už jsem si dopředu připravila typy, na který to budu zkoušet. Mám tady teda připravený čtyři, dva jsou celočerný, na jednom je Francie, na jednom je černá jenom půlka a budu to jako první zkoušet s touhletou akrylovou barvou z kiku asi za 30 korun. Budu k tomu potřebovat taky silikonový razítko. Já mám jedno tohle starší doma už nějakou dobu, tak jsem si říkala, že mi nebude vadit, když to zkusím s tímhle s tím a nebudu to zkoušet s tím, který normálně na razítkování používám, kdyby se mi náhodou mělo zničit, tak abych, si nezničila to dobrý, co používám. A nanesu si teda štětcem na to razítko nějaký pigmenty. Já nemám ještě pořád ty neonové pigmenty, letos už je pořizovat nebudu, ale na příští léto už si je koupím určitě. Zatím tady teda používám oční stíny jako to dělám běžně v těle z těch videích s pigmentama. Potom si vezmu špachtličku, naberu si tu akrylovou barvu tou špachtličkou a nandám to na ten, na to razítko, na ty pigmenty. Už tady se mi zdálo, že je to trošku divný, že mi to tam dělá takový jakoby fleky, nedělá to souvislou vrstvu, je to takový moc řídký a popravdě já tu barvu měla doma hrozně dlouho, takže vůbec nevím, jestli už náhodou třeba v té tubičce nebyla naředěná vodou, jestli už jsem si ji třeba někdy neředila dřív popravdě si to vůbec nepamatuju, takže je to klidně možný, takže tenhle ten první pokus byl takový fail, protože tady jsem to natřela a absolutně mi to vůbec neuschlo, takže jsem to otřela a zkusíme to teda znovanou razítko mám teda čistý, dávám tam znova ty pigmenty úplně stejně jako předtím, nebo v mém případě teda ty oční stíny. Je to úplně jedno, jaký barvičky si tam dáte, jaký se vám líbí. A ještě jsem zapomněla zmínit, což je poměrně hodně důležitá věc, že jsem si ty typy nabarvila černým gelem, ten jsem vytvrdila a nechala jsem tam ten výpotek, protože se to bude potom obtiskávat do toho výpotku. Pokud byste výpotek setřeli nebo byste měli černou bez výpotku, tak je potřeba použít transfer gel předtím, než to budete obtiskávat. Já jsem ze svých výtvarných zásob vytáhla ještě jednu nějakou barvičku takhle v kalíčku. Popravdě vůbec nevím, co to je, myslím si taky, že to je nějaká akrylová barva nebo něco jako tempera nebo tak něco. A zkusím to s tím teda znova, Tahle ta barvička je taková hustější, takže tady už mi to přišlo takový uh, víc jakoby promising. Teď zase nevím, jak je to česky. Uh, jo, že to vypadalo slibně, <laughs> vidíte, že to dělá takovouhle souvislou hezkou vrstvičku, takže jsem tam hezky vrstvu nanesla a opět jsem to nechala uschnout a uvidíme, jestli tentokrát to bude fungovat potom při dalších pokusech jsem ještě zjistila, že čím menší vrstvička tam je, tím samozřejmě lepší, protože to rychleji uschne a líp to popraská. Já si teda beru ten první typ, mám na té černé barvě teda výpotek, mám to uschnutý na tom razítku a když se to razítko jakoby ohne různě, tak by to na tom mělo popraskat. Mně to praská opravdu jenom trošku, ale myslím si, že je to chyba spíš toho razítka, že je málo ohebný. Chce to třeba razítko, který bude víc ohebný, moje je takový dost tuhý. Nevím, jestli to tím, že už ho mám dlouho, že je prostě starý a že prostě stuhlo guma prostě možná časem nebo nějaký tenhle ten silikon časem asi stuhne. Ale jak vidíte, obtiskává se to, funguje to dobře v podstatě. Já tady nevytvářím, prosím vás, vůbec žádný konkrétní design, prostě jsem to jenom chtěla vyzkoušet, jestli se to bude obtiskávat, jo? takže v tom nehledejme žádný, žádný design, žádný umělecký dílo chtěla jsem to fakt čistě vyzkoušet. A jak vidíte, tak jako by to funguje, no. jenom asi je chyba fakt v tom razítku, že já ho mám málo ohebný a tím pádem mi to málo popraskalo, ale na některých místech je vidět, že tam je ten potenciál, že se tomu třeba chce fungovat, jenom je chyba v tom, že já na to nemám správný propriety. <laughs> Budu to teda zkoušet znova, dám si zase jiný barvičky na to razítko, zase si tam nanesu tu barvičku bílou a zase to nechám uschnout. Tady už jsem se snažila dát ještě tenčí vrstvičku než předtím, aby tam ten pigment pod tím trochu prokukoval. Ale úplně jako takhle. Ono to prostě popraská, ale mě jak prostě to razítko nebo ten silikon nejde pořádně ohnout, tak to tam není nějak extra vidět to popraskaný. A ještě ke všemu se mi do toho razítka takhle jako by dělají díry, že. Asi, asi, prostě buď ho moc ohejbám, jsem na něj moc tvrdá, anebo jak je starý, tak má tendenci i třeba jako praskat. Takže takhle to vypadalo v té modrý, fialový a zelený a vyzkouším to teda ještě jednou. Tady už jsem dala jenom dvě barvičky, protože už se mi s tím popravdě nechtělo vůbec srát. <laughs> Dělala jsem to v jedenáct večer. A abych to pro vás právě vyzkoušela, protože těch zpráv, co mi ohledně toho přišlo, bylo úplně neskutečné množství. Tady na ten pokus, si myslím, že mi to popraskalo nejlíp A když jsem se to snažila obtisknout, tak se to obtiskávalo jakoby docela pěkně popraskaný. Ale pořád to prostě není úplně, jak bych si asi představovala, a hlavně to asi není design, který bych někdy do budoucna chtěla dělat. Kdyby třeba někdo mi přišel s tím, že to chce, že se mu to líbí nebo že jestli prostě jsem schopná to udělat, tak mu asi řeknu, že ne, protože se mi to prostě dělat nechce, je s tím strašný práce. A můžete vidět, jak já mám zapatlaný prsty od té barvy, ona samozřejmě uschla, je, ale po těch krajích byla trošku větší vrstva a tam se prostě ty prsty opatlají, je to takový, ne, je to prostě taková špinavá technika, nelíbí se mi to a jak můžete vidět, ještě jsem si to razítko zničila, takže je dobře, že jsem používala tohle starý a ne to nový, nebo to normálně, co používám. Tady jsem na toho hodila lesklý Coat. Na ten poslední modro, zeleno fialovej, jsem dala matný topcoat, ale nevím, no, opravdu to není technika, kterou bych jako chtěla dělat. Funguje to takhle, já jsem to vyzkoušela, teda funguje to, chce to mít ohebný razítko, chce to dát tenkou vrstvu té bílé barvičky. Ale opravdu to není nic, co bych do budoucna chtěla někdy znova dělat. Určitě mi dejte vědět, jestli vás tahle technika zaujala, jestli se vám to líbí, nebo jestli už jste to někde na Instagramu nebo tak viděli. Budu ráda, když mi dáte vědět, jestli máte tip ještě na něco dalšího, co bych takhle třeba mohla na video vyzkoušet. Takovou tu Francii přes razítka dělat nebudu, protože si nechci zničit další razítko a už to tady na, na YouTube je. A třeba Vicky to má na svém kanále, tak můžete mrknout tam a já se budu těšit u dalšího videa. Ahoj.